Au, asi je zlomená. Zvedí se. Zvedněte ho trošku. Počkej, opatrně. Druhý. Máš mobil? Ano. Dobré, tak dělej běž. Pohodě, to bude dobrý. Ambulanci zavolaj. Dobře. Tak ahoj děcka. Dobrý den. Tak já jsem vás pozoroval při tom, jak jste tady poskytovali první pomoc Kubovi. V celku to samozřejmě bylo v pořádku, že jste okamžitě zareagovali, že jste se snažili svýmu kamarádovi pomoct, ale drobné chyby tam byly. Co bych v první řadě udělal? Nechal bych Kubu klidně sedět na zemi, klidně bych se ho posadil, nezvedal bych ho a snažil bych se mu tu první pomoc poskytnout na zemi. Jo, nemá cenu ho stavět, nevíte, jestli se mu nezamotá hlava, jestli by vám znova skolaboval a tak dále. Dál, protože jste tady v takovéhle velké hromadě, tak když zjistíte, že se mu opravdu stal nějaký úraz, už někdo z vás mohl jít okamžitě volat záchrannou službu. Ano, nečekat zbytečně dlouhou dobu a rovnou tu záchranku aktivovat. Pak se mi líbilo, že jste improvizovali, protože nikdo z vás u sebe nemá žádný zdravotnický materiál, takže jste si poradili vestou nebo mikinou, jste uměli poskytnout tu první pomoc i bez jakýchkoliv pomůcek, ale jedna taková dobrá rada, když budete někomu zavěšovat ruku, tak nemusíte používat cizí mikinu, ale můžete používat klidně jeho oděv. Ano, a to celkem jednoduše, jestli tě můžu poprosit, pojď sem, ty máš ruku zdravou, pojď ke mně. Ale když má někdo zlomenou ruku, tak tu ruku můžete zavěsit, takhle když nadzvedneme mikinu, tak opatrně, šetrně, tak aby ho to nebolelo, nebo co nejméně bolelo, tak tu ruku zavěsíme takhle do té mikiny a už máme vystaráno. Nemusíte nic složitě vázat za těmi zády a rovnou si ho samozřejmě necháte posazenýho nebo posadíte někam takhle k okraji a čekáte na příjezd záchranky a celou dobu s ním komunikujete. Ano, ta komunikace je důležitá, musíme ho uklidňovat, aby se ten jeho stav nezhoršil, aby prostě se třeba ještě nějakým způsobem psychicky nerozhodil. Ano? Vojto, dávaj, Vojto, Naďo, Vojto, Naďo. Bolí tě něco? Hlava. Volej záchranku. Ty dojdi pro správce. Všechno bude v pohodě. Dobrý den, tady je Radka Pojharová ze Sky Parku v Gutovce. Kamarád nám tady spadnul a bolí ho hlava a má asi otřes mozku. Ano, nashledanou. Já bych do toho vstoupil. Já si myslím, že ty základní informace tam byly řečený, zareagovali jste perfektně, správně si poslal svý kamarády okamžitě zavolat záchrannou službu a hlavně správce. Kuba, nebo... Dobře. Simuloval jsem dobře. Simuloval si výborně, hrál si to hezky, krásně zahrál nějaký úraz hlavy,
tohle to bylo způsobené hlavně kvůli tomu, že neměl ochranné pomůcky, což se samozřejmě může stát. Měl mít speciální helmu do tohoto prostředí, což je základem všech sportů. Prevence, dodržovat prevenci, aby se takovéhle úrazy nestávaly. A když k tomu samozřejmě dojde, tak byste měli zareagovat tak, jak jste zareagovali. Nechat ho ležet klidně na zemi, zbytečně s ním nemanipulovat, protože by mohlo dojít třeba k následnému dalšímu poškození, takže necháváme ho ležet, aktivujeme okamžitě záchrannou službu na lince 155 a voláme dospělou osobu, která by vám s tou situací pomohla. Ano? Víc jste v tuhletu chvíli udělat nemohli. Samozřejmě, kdyby tady bylo nějaké krvácení, tak na místě by bylo zastavit krvácení. Případně pokud by byl v bezvědomí a nereagoval by, tak bychom třeba ještě kontrolovali dýchání a podle toho bychom dál tu první pomoc rozšířili. Jo? Takže musím říct, že za tohleto bych vám dal klidně jedničku a za nepoužívání ochranných prvků by to byla 5 v tuhletu chvíli. Nejčastěji se ve sportovních areálech tohle typu, jako je skatepark, se stává vyvrtnutí kotníků, zlomeniny nohou, zlomeniny rukou, vytržení vaziva a takovéhle věci. A v případě, že nemá člověk helmu, tak jsou časté úrazy hlavy. U menších dětí se častěji stávají odřeniny a jenom lehké pomoždění. U těch starších dětí, kteří zkoušejí obtížnější triky, tak se stávají ty úrazy právě větší. Ty menší děti mají menší úrazy právě vzhledem tomu, že jezdí pomalu a neskouší tak těžké věci. A i přesto vlastně, že ty starší na sebe jsou opatrnější, tak ty úrazy tam jsou bohužel vážnějšího typu. Do skateparku nejlepší je mít kompletní vybavení chrániči a helmou a mít kvalitní stroj, na kterém tady se bude pohybovat, ať to jsou koloběžky, skatey nebo kola. A samozřejmě mít dobré oblečení a takovéhle věci. Já vím, že bych měl mít helmu, ale nějak se mi nechce. Prostě nevím. Mě to vadí na té hlavě, když jezdím. No, tak můžu si rozbít hlavu, no, ale tak to je sport, no. Při fotbale se taky někdo může kolíkem prostě od kopačky do hlavy a může mít rozseklou. To samý. Pravidlo tohoto parku je, že tady do 15 let musí být povinně helma u všech dětí, které tady i bezplatně půjčujeme a bývá to tak ve většině těch areálů, co jsou hlídány. Musíme prostě nosit chrániče a ty helmy, aby jsme to právě nějak omezili, no, ty pády. A rozhlížet se, jak aby nám tam zase někdo nedělal po mě někomu, aby jsme se s někým nesrazili. Samozřejmě tady se úrazy stávají bohužel velmi často. Je to adrenalinový sport, kdyby to nebylo nebezpečné, tak nikdo nedělá. V kanceláři tady je správce, který dbá na ten provoz tady v tom areálu a když se někomu stane úraz, tak on buď to hned vidí, anebo ostatní děti přiběhnou za ním a on se potom postará. Malý vlastně pomožení se zalepí a podobně, tlakový obvazy se dávají a samozřejmě ta první pomoc, tady na to jsou všichni proškolení a volá se záchranka. Chování toho skateparku je to podobné jako na silnici v dopravním provozu. Musíte sledovat, co se okolo sebe děje a odkud vám přijíždějí lidi, protože nejvíc úrazů je samozřejmě o tom, že se dva srazí. Malí děti se jako docela motají, hlavně když tady ty rodiče prostě sedí, koukají na ně, jak ty malinký děti tady jezdí třeba uprostřed, kde se nejvíc skáče. Je to fakt hrozný, jako já tam vyskočím vysoko a on tam najednou malinký kluk mi tam přejede a nevím, co mám dělat prostě, no. Přednost tady není daná jako zprava jako na silnici. Je to podle věku a je to podle pořadí, že ty lidi se naučí, že mají jakoby frontu, odkud se rozjíždějí a jede jeden, z druhé strany druhý a takhle. To jako pravidlo na to přímo není, ale prostě je to důležité, aby furt koukali okolo sebe.